Tak ahoj, vítejte u mě tady v chaosu. Mám tady spoustu věcí přípravy na dílničku a tady vidíte tašku plnou klubiček, kterou jsem si dovezla včera. Už jsem včera večer neměla čas ani náladu a prostě večer jsem už usla v 7:30, takže už jsem prostě nevyfotila, nenatočila. Každopádně byla jsem v proháčkování a přivezla jsem si obrovskou nálož klubiček. Tady to je velká taška z DMK a já to tady postupně budu vyhazovat a budu se to tady házet na hromadu a ukážu vám, co jsem koupila. Takže Yarn Art Mink, tuhletu chlupatici, ještě tady je takhle. Všimla jsem si, že už mají každá jinou etiketu, tyhle ty jsou papírovější mi přijde, tyhle jsou takový dost umělý a tyhle se mi popravdě líbí víc. Každopádně chlupatý na klubinky. Další chlupatá, teď mám tyhle ty náladu na tyhle ty neony, takže prostě neonová, to je jasný. Pak tady mám tyhle ty džínsky plus, ty se mi strašně osvědčily, hezky se mi z nich háčkuje, takže jsem si koupila zase do zásoby na klubinky, na ježičky, pak jsem si koupila, pak jsem si koupila tyhle ty chlupatý dolfinky. Mám zelenou, takovou béžovou, červenou, fialovou a tak. A to je všecko. Ještě mám tady Happy od Yarn Artu a pak tady mám, jo, koukám, džínska plus, ještě jedna fialová. Pak tady mám jednu tuhle růžovou, to jsem potřebovala, protože mám rozdělanou taštičku a tahle mi tam chyběla. Jo, koukám, že tady mám ještě jednu malinovou. Pak jsem tam objevila kordy Yarn. Je to taková prostě tlustší jako dutinka, nebo jak to říct. Je to docela velikánský klubičko. Chtěla bych z toho udělat košík, ale aby sice jako držel tvar, ale aby šel zmuchlat, abych ho mohla vozit na trhy a stavět do toho noxíky. Takže doufám, že se mi to povede. Vzala jsem si béžovou, rozhodla jsem se, že ten stánek si chci udělat trošku neutrální, protože všechny ty věci, co na stole a na stánku prostě mívám na těch akcích, tak jsou pestrobarevný. Je tam hodně barviček, takže jsem říká, aspoň ty košíky, mám jeden hnědej, mám jeden béžovej a teď mám tenhle béžovej. Takže to musím stihnout a uháčkovat. Pak jsem si koupila takovouhle na kabelku, na léto. Ta žlutá, co je tady na kraji, se mi popravdě moc nelíbí, ale tady od té modrý vlastně, nebo ona je to taková jako, no, taková modrofialová, až do té oranžové, to se mi fakt líbí. Tu žlutou asi odmotám a tu tam dávat nebudu, z té udělám prostě nějaký podkafíčko nebo něco, ale tahle ta barevná škála se mi jako líbí a chci si udělat z toho kabelku. Tak, a pak jsem si koupila tyhle ty Nepál vlna heb ombré. Strašně se mi líbějí. Jsou takový ňuchňavý, jsou hezký, příjemný. Je to 25% vlna a 75% akryl. Takže musím pamatovat, že to nesmí do pračky. A chci si z toho udělat kardigan nebo nějaký pončo nebo něco prostě přes sebe, protože ty barvy se mi fakt líbějí. Věčně chodím v černý, tak si říkám, že by to chtělo třeba nějaký barevný svetřík. Mrknu se na nějaký návody a doufám, že něco spáchám. No a pak tady mám dáreček pro moji neteř, nebo takovou vzdálenější neteř, to je jedno. Prostě přála si vyzkoušet tyhle ty očkový příze, tak jsem jí koupila 4 klubíčka těhle a k tomu jsem jí teda vzala ještě tuhle tu dolfinku, aby to měla do barvy a vzala jsem jí k tomu ještě háček 5 milimetrovej, aby z té dolfinky, když si bude chtít něco uháčkovat, anebo pak třeba z toho pospojovat prostě čtverce nebo udělat si polštáře nebo tak. Takže to dostane neteřinka. No, tady mám pamflet. A dostala jsem dáreček, dostala jsem značkovač a dostala jsem knoflíček. No, nechala jsem tam spoustu peněz, ale zase ty klubička, ty chlupatý půjdou na dobrou věc, ty jdou na tlapky a můj svetr, košíček a nějaký klubinky i pro mě a na e-shop. Takže se těšte, doufám, že to všecko zháčkuju co nejdřív, protože je toho obrovská hromada. Tak se mějte krásně a ahoj!